Obchodně podnikatelské fakultě Slezské univerzity v Karviné se v současné době velmi daří. Byla úspěšná v novém náročném procesu akreditace nových studijních programů. My jsme v posledních měsících získali akreditace na několik nových studijních programů, a to na maximální dobu 10 let, což považujeme opravdu za velký úspěch. Jedná se o studijní programy bankovnictví, peněžnictví a pojišťovnictví, dále o program finance a účetnictví, manažerská informatika a takový možná nejzajímavější je program cestovní ruch a turismus. Právě tento obor je zajímavý tím, že je spojen s rekonstrukcí jednoho bloku objektu na vyhlídce hned vedle kolejí a knihovny fakulty. Tady fakulta připravuje nové profesní centrum cestovního ruchu. Budou mít studenti možnost si v prakticky orientovaných předmětech vyzkoušet a zdokonalit své profesní dovednosti. Bude tam zázemí pro gastronomické služby, bude tam, řekněme, cvičný bar, restaurační prostředí, budou tam taky možnost uspůsobit celý ten areál, celý ten prostor pro cvičnou cestovní kancelář, cvičné informační centrum cestovního ruchu, takže si od toho slibujeme, že ten nový studijní program bude pro uchazeče atraktivní. Stavební hrubé práce na novém profesním centru by měly být dokončeny do konce roku 2019. Momentálně prevádzame výkopy na ležatou kanalizaci, která bude vjezd do nových sociálok, no a potom sa to bude vlastne sa uložiť tá kanalizácia, zasype, bude sa to betonovať. No a prebiehajú aj zednícke práce, priečky murujeme, obvodové murivo a také veci. Hore sa zase chystajú sociálky, tam sa budú zase robiť omietky, potom obkladať keramickým obkladom. Plánujeme to plné využití profesního centra od následujícího akademického roku 2020-2021. Je to opět relativně finančně náročná investice. Celkový objem se bude blížit 80 milionům korun a většinu těch prostředků jsme získali z ministerstva školství a ten zbytek si fakulta musí zaplatit ze svých prostředků. Fakulta stále přijímá přihlášky. Zmiňované nové studijní programy jsou už v aktuální nabídce.